jsme v širším centru města, na Palmovce, v místě, kde je docela velký ruch obyvatel. Opravdu se tady pohybuje celá řada lidí, jezdí tady tramvaje, jezdí tady metro, prostě něco se tady děje. Ale když se tady rozhlídnete kolem, tak to tady vypadá fakt strašně. Jestli máte chvíli času, tak se zastavte, můžete se dívat na spoustu různých detailů, na odpadkový koše, na lampy, na nepořádek, na zacházení s reklamou a tak dále, prostě to fakt není nic hezkýho. Otázka je, proč to tak je. Tady byla docela kvalitní urbanistická struktura, která je narušená mnoha různýma věcma v souvislosti s dopravou, s výstavbou metra a vznikla tady spousta volného místa, se kterým si do dneška město neumí moc dobře poradit. Daří se ho řešit nějakýma malejma jednotlivostma, ale když se tady zastavíte a opravdu se rozhlédnete kolem sebe, tak uvidíte věci, které vám přijdou hodně divný. Jaro letos přišlo hodně brzo, takže zimní sezónu někdo zabalil předčasně. Když se člověk podívá na vývoj Prahy, tak uvidí, že vznikla spousta zástavby na místech, kde se podle mě nikdy stavět nemělo. Na okraji Prahy, kde bylo složitý přivést infrastrukturu, kde se utrácela spousta peněz. A pak vy vstoupíte do mnohem užšího jádra a tady jsou takovýhle prostorové rezervy a ty leží ladem, jsou v takovýmhle stavu. A tohle prostě není dobrá vizitka. To prostě ukazuje, že ten vývoj probíhá naprosto chaotickým způsobem, není nijak řízený. A to prostě asi nechcete slyšet jako obyvatel tohoto města, protože jinak vás to uvrne do docela hluboký deprese. Já jsem se nedíval do katastru nemovitostí, takže nevím, kde je majitelem tady tohoto pozemku, ale je mi to trochu jedno. Tohle je vizitka městské části. Jestli takhle vypadá prostor, do kterého se dá vstoupit, tak je tady prostě něco hodně v nepořádku. Někdy se říká, že ve městech jsou potřeba takový neformální prostory, které nemají úplně jasně danou funkci, tak aby občas mohly posloužit na nečekanou potřebu, zde třeba doslova, ale na to mi to přijde dost velký a opravdu umístěný v dost lukrativní části. Grafici mají takovou zásadu, že když nevíš, co máš udělat, udělej čáru, vypadá to vždycky dobře. A architekti, když nevíš, co s prostorem, dej tam trávu a keř. A v tu chvíli se to stane neviditelným a nikomu to nevadí. Já neznám lidi, kteří by protestovali proti ksovinám v centru Prahy, takže jako všem to přijde v pohodě, ale je to teda zoufalý využití veřejného prostoru. Jestli jsem na něco opravdu alergický, tak je to na vyjádření, že Praha je jeden z nejbohatších regionů Evropské unie. Používá se na to nějaká statistika HDP na hlavu a vychází z toho, že jsme 7. nebo 6. nejbohatší region. Já to takhle nevnímám. Když se po tom městě projdu, tak vidím častokrát takovýhle prostředí a tohle mi neevokuje, že jsme nějaký bohatý. Mně to naopak říká, tyjo, my nezvládáme starat se úplně o nejzákladnější, nejběžnější věci. A vlastně by mi připadalo docela fér, kdyby třeba starosta městské části vystoupil a řekl by, dámy a pánové, já se omlouvám, ale my to prostě nezvládáme, my na to nemáme. My nejsme prostě schopní se postarat ani o normální úklid normálního prostoru. Tady jsme v centru města. Takže budete nám muset nějak pomoct, nebo já nevím, něco s tím musíme udělat, ale není to OK. A mně připadá, že my se tím zavíráme oči, zvykli jsme si na to a říkáme, že tohle to je OK. Ale jestli jo, tak opravdu nevyprávějme o tom, že jsme nějaký bohatý region, protože nejsme.